V dnešním videu jsem vyzval fanoušky Doda na 1v1 ve Fortniteu a takhle to dopadlo. Hlavně nezapomeň video dokoukat až do konce, protože tady je hodně vtipných událostí. GG. Tak jo, hoši, máme tady další build fight. Dobrý, máme high ground. Hit za 22. Paráda. Jsme ve vedení. Ale to je zas týpek, který boxuje místo toho, aby fightil. To jsme rovnou mohli hrát box fighty. Není dropnu. Chudák. Tak jo, hoši, máme tady build fight. Doufáme, že teda build fight číslo 2. Tak jo, máme high. Hit 66. Týpek zase boxuje, nedá se nic. Jsem mohl trefit. Box. Ano. Tak jo, viděl bych to ještě tak na 2 build fighty. A potom bych se přesunul k dalšímu fanouškovi. Hit. Jakož já teď tak jokuju. Ale dobrý. Máme high, tady se nesmí nic pokazit. Máme první hit. Druhý hit. Jdem si pro třetí. Yes, je to tam. Tak jo, hoši. Poslední build fight s tím týpečkem. Obskok, ale zase jokuju. Šíleně. To mělo být hit. Nevadí. Ani stříčku se mu nesmí dát. Ani tohle jsem taky myslel, no nic. Jak říká Dodo, no nic. Jsem mě snažil boxnout, ale nějak mu to nevyšlo. Ale popravdě si myslím, že mě to taky nevíde. No i když. 128. 77, paráda. Tak jo, hoši, máme tady fanouška číslo 2. Který podle statistik nemá za stolik nahráno, takže si myslím, že by to mělo být jednodušší 1v1, ale uvidíme. No ale zatím z mojí strany to popravdě nevypadá, co si budem. Další misplaye z mojí stránky, což není moc dobrý, ale máme šanci. Hit. Tady to všechno moje, tak to už je free. Yes, 1-0. Momentálně máme high ground. Krásný hit, můžeme ho pickaxnout actually. 1, 2, 3. No hoši, asi jsme to dělat neměli, jelikož se týpeček naštval. Ale tak víš co, pickaxi mě, ať to je fair, nebo? What? Hoši, trochu se nám to zvrtlo, nebudu říkat nic, ale co to? Tak jo, už tady máme novou 1v1, teď doufám, že to nejouknu. Paráda. Máme high ground klasicky, což je super. Ale hoši, tenhle build fight je celkem dlouhý, já vím, že to máte jako sestříhaný. Že se v tom skoro nevyznáte, ale už tady fightíme třeba 1,5 minuty v kuse, jo. Za chvilku budeme na háji, si myslím. Konečně, první hit. Yes, je to tam, naštěstí to nebylo tak těžký. Tak rovnou můžeme mít na další, 1v1. Yes, první hit. Jako hoši, já nevím co dělat. Dobrý, druhý hit. Druhý hit za tady celý build fight, chápete to? No já ne, nejde nic. No to jsem mohl trefit. Jož, já ho jdu prostě retakenout ten high a zabiju ho z high groundu. Teď.
A doufám, že mě hošárnek neporazí. No, pěkně. Tak, krásný hit za 110. Doufám teda. Boom! GG. Dostal tak vyklepáno, že si z toho musí vyměnit skin borec. Hoši, teď to cítím. Teď to cítím, že budám takovej klip, že ani nebude vědět. No i když zatím, když vidím ty boxy pořád, tak nevím, ale... Určitě, to dopadne. Jáj, to měl by hit. Hit. Jaj, hoši, myslel jsem, že je v boxu, ale není. Tak teď? Ne, tak víš, jak se to říká, do třetí šlo dobrého? No jo. Jeden hit, druhý, krása, GG. No. Teď to editnu. Yes, krásný hit. Takový sympatický, druhý hit. Paráda, borec udělal kotrmelec, ale tomu nebylo k ničemu, on si myslel, že nějaký Matrix, nebo já nevím. Každopádně máme tady další hit. Já zkusím vybejtit. Jo, no to vyšlo, nice. Nice, takový double bait dostal. Ale actually to s těma editama, to jsem dělal v chapteru 1 třeba, season, víš co. Tak, hezký hit. Hezký hit. Ještě borce, abych to dopověděl, to s těma editama, to jsem dělal v chapteru 1 season 8, 9 a on to funguje ještě teď, když já ani nevím jaká je chapter popravdě. Já jsem teďka Fonko zapl po 3 letech, ne, kecám, sorry, po roce a půl, cca. Takže tady nemám žádný friendy, jestli chceš být můj friend a zahrát si se mnou nějaký ten kreativ, něco takového, tak určitě si mě přidej. Hoši, aspoň teďka víte moje retakey, jak dělám. Boom! Let's go. Jo, tak to musíte uznat, že bylo celkem clean. Jako vím, že tady je stovky z vás, kteří tady to dělají každý build fight, ale pro mě na to, že jsem to zapl před 4 dněma, zase po roce a půl, tak to nebylo vůbec špatný. Pojď jedit. Pojď jedit. To je blázen, hoši. To je blázen. Tak jo, hoši, tohle je konec videa. Tak mi prosím dejte zpětnou vazbu do komentářů, fakt mi to pomůže teďka ze začátku. A jak už jsem říkal, první odběratele si budu pamatovat, takže je to na tobě.